Dneska večer to pro mě byl trošku jiný zápas než obvykle. Těšil jsem se sem, protože jsem hrál zase proti svým bývalým spoluhráčům a kamarádům, takže když jsme sem jeli, tak se mi trošku vracely vzpomínky, když jsem tady hrával, takže to pro mě byl speciální zápas a už jsem se nemohl dočkat, až budeme hrát. Před zápasem jsme věděli, že to bude těžký zápas jako vždycky na Bohemce a myslím si, že se to i potvrdilo dneska v tom zápase. Bylo to hodně bojovní utkání, kdy oba manšafty chtěli vyhrát a jsem tam to bylo asi víc o soubojích než o nějakém fotbale, takže se potvrdily ty naše představy o tom, že to bude těžký utkání a Bohemka do toho dneska šla na 100% a my jsme rádi za to, že jsme to zvládli. To utkání se pro nás od začátku neřekl bych, že nevyvíjelo úplně dobře, ale bylo to takový hodně vyrovnaný, když první šanci jsme měli my, ale pak Bohemka i ona zahrozila a vytvořila si nějaký šance a myslím si, že do poločasu to bylo hodně takový vyrovnaný, hodně ubojovaný utkání. Moc šancí ložených tam nebylo, i když musím říct, že já už jsem tu svoji střelu asi viděl v bráně, protože jsem nevěřil tomu, že golman dokáže chytit, takže tam už jsem věřil, že budeme vést 1-0 a ten zápas se bude vyvíjet líp, ale golman to zázračně chytil a do kabin jsme šli za stavu 0-0 a řekli jsme si, že musíme pořád takhle poctivě hrát a snažit se udržet hlavně s Bohemkou tempo v soubojích a přijde do toho trošku fotbalovosti a že první gól ten zápas zlomí a to se i potvrdilo. Pak ve druhém poločase jsme si vytvořili nějaké šance a proměnili jsme první de facto takovou větší šanci hnedka v gól a tam v tu chvíli se ten zápas trošku zlomil na naší stranu a myslím si, že jsme se uklidnili na balonu a dokázali jsme ty protiútoky sem tam dohrávat bez nějaký ztráty míče a návratů dlouhých, takže tam nás to trošku uklidnilo a pak když jsme přidali druhý gól, tak si myslím, že už jsme i v hlavách trošku měli takovou jistotu toho, že ten zápas zvládneme a odvezem tady o 3 body po tom minulém nepovedeném utkání a získáme zase ty body, které jsme ztratili doma, taky získáme venku konečně, když jsme venku dlouho nevyhráli, takže jsme rádi za to, že takhle těžký zápas jsme zvládli a odvezli jsme si tady z Prahy konečně 3 body. Samozřejmě po zápase ještě, když jsme pak přišli do kabiny, tak jsme věděli, že v kabině nejsem jediný bohemák já, takže určitě ještě s Rajtym a s Buďou za to něco zaplatíme klukům, takže nějaké občerstvení v týdnu jako je tradicí a ještě si vychutnáme ty body zvenku víc, protože samozřejmě teďka v ten jistý půl sezóně jsme ty body nevozili tolik zvenku, takže to bude taková třešnička na dortu a připravíme se na ten poslední zápas, který nás čeká doma se Spartou a doufáme v to, že ho zvládneme a půjdeme s klidným svědomím do Vánoc. Když jsme sem vlastně přijížděli před zápasem, tak samozřejmě ten stadion je hodně specifický v tom, že prostě ty tribuny jsou tady hodně blízko a ty diváci jsou hodně v kontaktu s těma hráčema a je tady všechno slyšet na hřiště. I když v tom zápase to člověk tolik nevnímá, ale už při rozcvičení a i při tom samém zápase ty diváci hodně tady tomu dodávají takovou osobitou atmosféru, protože jsou v blízkém kontaktu s těma hráčema a samozřejmě domácí tým hodně ženou, ale dneska přijelo i hodně našich fanoušků a myslím si, že jak na hřišti, tak v hledišti to bylo hodně vyrovnaný a nakonec jsme to zlomili všichni na naší stranu.